Když je venku chladno, vaše imunita si žádá spolehlivou ochranu. Zahřát se, povzbudit se a snížit příznaky nachlazení pomůže Balancer Hot Comfort. Jednoduchý na přípravu. 200 ml vody a obsah jednoho sáčku a nápoj pro podporu obranných sil organismu je hotový. Pociťte teplé a příjemné aroma. Vychutnejte si výraznou a nasycenou malinovo-zázvorovou chuť. Extrakt zázvoru zahřeje a podpoří imunitu. Malina bohatá na vitamíny urychlí odvod toxinů. Extrakty echinaceji a šípků pomohou posílit cévy a usnadní dýchání. Vitamin C zvýší odolnost vůči infekcím. Zůstaňte plní energie, nechte se obklopit teplem a péčí. Zahřejte se s Balancer Hot Comfort.